Dnes byla na Dominikánské náměstí svolána demonstrace Hrad za hranou, republika v ohrožení. Proč byla dneska svolána tato demonstrace? Hlavně kvůli tomu, jak se chová pan prezident Miloš Zeman, že i když už 2 týdny víme, že pravděpodobně Putinův režim spáchal na území České republiky teroristický čin, tak prezident potřeboval týden na to, aby si vůbec rozmyslel, jak se k tomu vyjádří. Mezitím nám stihla většina evropských států vyjádřit podporu a on stále mlčel a nepřijde nám to jako vhodné chování prezidenta republiky. Kdo vlastně stojí za touto demonstrací? Pokud vím, tak demonstrace se koná i v Praze na Václaváku. Je to tak, nekoná se jenom v Praze, ale asi v 70 městech po celé republice. Vlastně hlavním svolatelem je Milion chvilek pro demokracii a v různých městech si to manažují různá sdružení, spolky a takto. Tady v Brně konkrétně spolek Společně Brno. Proč jste dneska přišli na tuto demonstraci? Nesouhlasím se současnou politikou vlády, vedení a přirozeně se chci ucházet o podporu. Jako v vaše představa je jaká? Já bych si představoval, aby tato vláda odstoupila, aby byla jmenována nová, která bude reprezentovat lidi. Přijel jsem, protože pan prezident dlouhodobě poškozuje Českou republiku a myslím, že to začalo už tím, když nastoupil k výkonu prvního mandátu. Tato demonstrace je také proti prezidentu Zemanovi, který sedí na Hradě. Jste s ním spokojení? Já teda vůbec ne, protože prezident Zeman bohužel nám v zahraničí dělá jenom ostudu. A my jsme kulturní národ. Vždycky jsme byli mezi nejlepšíma kulturníma národama. A kde jsme dnes? Vždyť si nás za chvílečku nikdo nebude vážit. To není možné, to s tím se musí něco udělat. Náš pan prezident je nemocný a hulvát k tomu. Já jsem byla ještě, doslova takhle se to dá. Já jsem byla zavřená za komunistu jako mladá holka v 50. letech, 50-52 jsem byla zavřená. A já když toto vidím, tak mě to tak hrozně líto, že toto může takhle vypadat dneska. Za co my jsme byli zavřeni? Máte představu zkrátka, aby na Hradě nebyl Miloš Zeman. Máte také představu, kdo by tam měl být místo něj? Já určitě konkrétní představu nemám a ani za Milion chvílek nemůžu hovořit, jestli nějaká konkrétní představa existuje. Spíše nám jde o ten princip, aby jsme měli prezidenta slušného, který nebude čekat na to, aby se vyjádřil k teroristickému činu a který nebude lhát a nebude útočit na novináře a Českou televizi. Chceme to, co se zde říká, to znamená, nechceme takového prezidenta, který nás zanáší někam na východ. Proč tady dneska jste na té demonstraci? Protože si uvědomuju, že za tohle jsem v 89. se nedrala. A protože si uvědomuju, že když naše generace neřekne, že vidí nějaké paralely mezi tím, co bylo před 89. a co je teď, takže to vlastně ti mladí mnozí nemají odkud vidět. Takže ta zpětná vazba si myslím, že musí být jako fakt od nás. No. A jsem ráda, že tady je spousta mladých, že to jako vnímají, že to vidí. Ale mám pocit, že to je spíš otázka naší generace, než těch mladých teďka. Cítíte mezi obyvateli Brna velkou podporu, co se týká tohoto setkání? My obecně máme v Brně docela velkou podporu, protože ty demonstrace tady organizujeme už nějaké 2 roky, 3. Ať už to bylo kvůli zvolení Radka Vondráčka, nebo kvůli jmenování Marie Benešové ministryní spravedlnosti. A ve většině těch případů jsme tady měli valnou účast, takže věřím v to, že Brňané za námi stojí a podporují nás. No, jsem tady na demonstraci, která má v hesle Hrad za hranou a to je přesně to, co si já myslím, že to tak je a proto jsem tady. Koho byste ráda na Hradě viděla? No, určitě někoho, kdo by byl důstojným prezidentem této republiky a měl tu standardu v úctě, která říká, že je třeba mluvit pravdu a hájit pravdu a
a nebude prezident, který nebude zrazovat český národ jako soběstačný a samostatný a hlavně demokratický a demokraticky směřující národ. Jaký předpokládáte výstup z tohoto setkání, z této demonstrace? Cílem tady té dnešní demonstrace je, aby občané vyjadřili jakousi podporu naší výzvě demokratickým stranám, které vyzýváme k tomu, aby se po volbách nespojovali v jakékoliv vládní spolupráci s ANO, KSČM, SPD ani podobnými extremisty a aby se pokusili nějak zpracovat ústavní žalobu na prezidenta republiky. Ta výzva bude podložena nějakou peticí? Ta petice bude probíhat na webu Milionu chvilek a potom se předloží právě těm demokratickým stranám po nějakém sbírání podpisů. Z demonstrace na Dominikánském náměstí Jitka V. Pánková, Jihomoravská internetová televize, Brno TV.